Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Příznivci zemědělské techniky vyrazili do Makova. Konala se tam traktoriáda. Jezdci tak měli příležitost poměřit své stroje i řidičské dovednosti. Předtím, než se soutěžící pustili do zápolení, proběhla rozprava a seznámení s terénem. V případě, že se závodníkovi porouchá stroj na trati, má k dispozici po odjetí všech kategorií jednu opravnou jízdu, pokud to stačí do té doby opravit. Ne, teďko se jde rovně. Teďko se trénujeme přes tomu rovně. Rovně, projedou se to jízdy. Jasný. Tady se otočíš a zapřáhneš káru. Je to 8. ročník traktoriády, 2 roky teď kvůli covidu, tak se nic nekonalo. Zatím máme přihlášeno 20 účastníků v 5 kategoriích. Trať fakt to je stejná jako každý jiný ročníky. A jsme rádi, že aspoň někdo po těch letech covidu se účastní a že si tu zábavu tady užijou. No. Tu ten ročník pořádají hasiči Měcholup a Makova společně dohromady, samozřejmě za přispění obce a sponzorů, kterých s námi to sešlo docela dost. Naše tratě je jiná než jiný, máme tady specifickou jakoby muldu a tahání a couvání s károu, to jako nikde jinde není. Jede se dvoukolově, první kolo je s károu a druhý kolo je bez káry a v protisměru. Naše společnost Arbok Klatovy je již letitým partnerem traktoriády zde v Makově. V letošním roce jsme si připravili výstavu zemědělské techniky. Konkrétně zde vystavujeme traktor New Holland T680, který je agregovaný s pásovým schrnovačem značky Kuhn. Jedná se o stroj pro šetrné ukládání píce na řádek. Druhým zástupcem je traktor T7250 v agregaci s vlanovým návěsem Strautmann. Jedná se o návěs pro přepravu prakticky veškerých zemědělských komodit. Doplňkovým programem zde na traktoriádě je dětský koutek, kde je skákací hrad v podobě sklízecí mátěčky New Holland CR. Dále je zde dětské hřiště, fotbalové, nafukovací a jako poslední bod jsme si nachystali prodejní stánek s hračkami, že jak malí, tak velcí si můžou najít zde nějaké vyžití. I když při makovské traktoriádě panovalo extrémní sucho, mohli diváci vidět jízdu na lodi. Tak si pluju se svou lodí. Rok přízemí, rok poschodí. Propluju vám celý dům. 9 mil a 7 týdí. Čeká ještě 2 koncídí. Naše traktoriáda se uskutečňuje kolem toho 13. srpna, tak tím pádem bych chtěl pozvat i další účastníky na příští rok. Chcete znát dění z vašeho regionu? Sledujte televizi Film Pro. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu, bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Tak co bych tak asi vzkázal divákům televize Film Pro? No, mějte se dobře, mějte se rádi a buďte zdraví. Prostřednictvím internetu se můžete dívat kdykoliv a kdekoliv. Jsme s vámi v každé době. Televize Film Pro.